První březnový víkend se ve Frenštátě konal už 29. sraz cestovatelů, který do místního kina přilákal řadu milovníků turistiky a dobrodružství. Z malebného Kyjova jezdí na tato setkání pravidelně také pan Dušan. No, my jsme přijeli na celé dva dny, takže jsme viděli všechny přednáškové bloky. Zatím strašně moc se na to těšíme, protože máme rádi přírodu, chodíme na treky a hledáme nějaké inspirace na naše další dobrodružství, takže proto jsme tady. K legendám srazu patří už více než 20 let cestovatel a průvodce Zdeněk Gatěk. Kromě setkávání s přáteli mu dělá radost předávat své zkušenosti a zážitky dále. Tentokrát vyprávěl o trekové expedici do Fanských hor v Tádžikistánu. Jsou tam lehce dostupný 5000 vrcholí. No a je tam krásná příroda, teda takový suchý pohoří, ale třeba ty Kulikalemské jezera, to je opravdu nádhera, to chce vidět. Na další cestu se Zdeněk společně s Jiřím Kráčalíkem chystá do Indie. Hlavním hostem byl horolezec Lukáš Jasenský, který diváky provedl svou 5letou cestou na 5. nejvyšší horu světa. Poprvé se o výstup pokusil v roce 2021. Na vrchol himálajské Makalu nakonec sám a bez kyslíku vystoupal v roce 2023. V dnešní době se standardem stalo to, že vlastně dojde na 8000, tak používá kyslík, používá výškové šerpy, což vlastně degraduje tu hodnotu těch 8000 a já se držím toho tak, jak to dělali předtím naši předci. Je to rozhodně to náročnější v tom, že ten kyslík umělý snižuje výšku skoro až o 2 km. A samozřejmě veškeré ty kila i na zádech, co tam člověk táhne, tak tam se mění tlak, je tam ten tlak nižší a vlastně ty věci se stávají i těžšími, takže všechno tady tohle má potom vliv, že v momentě, kdy člověk jde bez toho kyslíku, tak je to zkrátka větší zápřah pro tělo. V současné době Lukáš plánuje svou další výpravu. Tentokrát do oblasti Národního parku Denali ve vnitrozemí Aljašky.